Zemědělci krachují a propouštějí. Potravináři se obávají, že nezásobí trh dostatkem potravin. Pro případ krize má Česká republika ve skladech potraviny jen na 32 hodin. A politici pětikoalice? Vzývají politiku Evropské unie, označují současnou situaci za příležitost a věnují se šamanským rituálům. Ukážeme vám to. Na Zemi živitelce, výstavě, která zahrnuje celý zemědělsko-potravinářský sektor, se politické špičky České republiky opravdu předvedly v celé své intelektuální kráse. Tváří v tvář oprávněným stížnostem představitelů zemědělců a potravinářů na vysoké ceny energií a další hrozící zdražování potravin, premiér Fiala zdůraznil krajinu a Ukrajinu. Předseda Senátu Vystrčil pochválil včelaře a zemědělce uklidnil, že když je těžká doba, je to příležitost. Je to doba, kdy můžeme některé věci, které jsme dělali do té doby, způsobem, který vyhovoval, změnit, aby to bylo lepší. Oba představitele ODS ovšem předčil ministr zemědělství Nekula z KDU-ČSL. Ten děkoval za déšť a namísto řešení drahých potravin vyzval přítomné k magickému rituálu. Já děkuji za déšť a chtěl bych vás všechny poprosit, až bude pršet, tak zkuste zavřít oči a také poděkovat za déšť. Jediný z ústavních činitelů, který chápal naléhání zástupců zemědělců a potravinářů, tedy lidí z praxe, byl prezident Miloš Zeman. Nehovořil o výzvách a o Ukrajině, ale odsoudil zelený fanatismus a nesmyslné emisní povolenky. A přimlouval se za zastropování cen energií. Situace v zemědělství a potravinářství je hrozivá. Jan Doležal, prezident Agrární komory České republiky, poukázal, že už dnes se některé zemědělské podniky zavírají a musí propouštět. A pokud ceny budou dál stoupat, skončí firem mnohem víc a přibydou nezaměstnaní. Zároveň kritizoval zelenou politiku Evropské unie, která vede k prudkému snížení zemědělské produkce. A výsledek? Jediné, k čemu to povede, je další zdražení potravin, což si myslím, že v tuhle chvíli je skutečně nežádoucí. Prezidentka potravinářské komory Dana Večeřová vyjádřila obavu, že potravináři za současné situace nezvládnou zásobit trh českými potravinami. Náklady se výrobcům potravin zvedly až o 100%. A Fialovu vládu jménem českých potravinářů doslova prosila. Prosím, nenechte nás padnout. Prosím, nedovolte, aby z pultů zmizely české potraviny z českých surovin. Podpořte potravináře, podpořte zemědělce, abychom mohli dál vyrábět pro české spotřebitele. A odpověď českého premiéra českým zemědělcům, tak ta stála za to. Takže produkci potravin musíme zajistit udržitelně. Cíle musíme prosazovat rozumně a rovnovážně. Roli hraje nová podoba společné zemědělské politiky Evropské unie a následky ruské agrese na Ukrajině. Petr Fiala vyjádřil obavy z nedostatku obilí v Africe a na Blízkém východě. A pokud jde o potravinovou soběstačnost České republiky, ta je podle premiéra v českých podmínkách nereálná a navíc klesá. Víte proč? Protože zákazníci chtějí rozmanité zboží za nižší ceny. O tom, jakou vysoce negativní roli hrají Green Deal a zemědělská politika Evropské unie při omezování zemědělské výroby v České republice a při dovozu dotovaných potravin, neřekl profesor evropské integrace Petr Fiala ani slovo. Ale zpět. Potravinová soběstačnost naší země podle premiéra cesta není. Podle Petra Fialy je úkolem vlády zajistit potravinovou bezpečnost. To například znamená, abychom si zajistili dostatek rezerv, abychom neměli kritický nedostatek základních potravin v případě nouze, abychom zabránili kritické degradaci půdy nebo nedostatku vody, který by vlastně v České republice pěstování plodin znemožnil nebo snížil. Zajímalo nás, jak vypadá současná potravinová bezpečnost České republiky. Málo kdy nás něco vyděsí, ale tentokrát jsme opravdu nevěřili v ABJ vlastním očím. Za naši potravinovou bezpečnost zodpovídá vláda prostřednictvím správy státních hmotných rezerv. A víte, co uvádějí představitelé státních hmotných rezerv? Že Česká republika má pro případ krize potraviny na 1,1 dne. Tedy na 32 hodin.
Nikoliv na týden, nikoliv na měsíc, ale na 32 hodin. To je potravinová bezpečnost podle premiéra Petra Fialy. Mimochodem všechny udavače, nejvyššího státního zástupce i vládního bojovníka s dezinformacemi klímu upozorňujeme, že toto není ani fake news, ani dezinformace, ani informace podsunutá Čínou nebo Ruskem. Toto je veřejně dostupná informace z webových stránek Správy státních hmotných rezerv. A víte, jak česká vláda potravinové rezervy zajistí? Bude v rámci předsednictví Evropské unie odvracet globální krizi, která hrozí v důsledku války. Na závěr premiér zdůraznil, že skončilo období stability a klidu a že se musíme připravit na výrazné výkyvy, ať už cen a nebo počasí. Ujistil ovšem, že situaci mají vláda i Brusel pevně v rukou. Jsem přesvědčen, že děláme všichni všechno pro to, aby dopad na české občany byl co nejmenší a že to společně zvládneme. Tak co? Věříte premiéru Fialovi z ODS, že to pod jeho vedením zvládneme? Věříte předsedovi Senátu Vystrčilovi, že pro něj těžkost znamená příležitost a že tak změní svou politiku k lepšímu? Věříte šamanskému ministru zemědělství, který nás nabádá, abychom zavřeli oči při dešti, že zvládá svůj resort? My, aby bylo jasno, rozhodně ne. A připomínáme, státní hmotné rezervy naší země mají v rámci Fialovy potravinářské bezpečnosti potraviny na plných 32 hodin.